Je mu 19 let a já bych ho teď požádal, aby vám tady třeba předvedl nějaký techniky, pokud jsou tady nějaký basisti, nebo vás to zajímá, že bychom to vzali komplexně. Jo? Samozřejmě, když budete mít jakýkoliv dotazy, tak se nebojte na cokoliv zeptat, můžete cokoliv přerušit, cokoliv se doptat, Miloš vám to rád vysvětlí. Já pokud vám tomu budu rozumět, tak vám to taky řeknu. Potom samozřejmě budu chtít ještě nějakého dobrovolníka na bubny, nebo nějakou bubenici, to je úplně jedno, pak se zase zahrajeme něco. A ten večer bude vypadat tak, jak vy si ho tady budete režírovat. My samozřejmě můžeme dělat cokoliv, můžeme se stavit na hlavu, pokud vás to nebude zajímat, tak stejně nic nezmůžeme. Takže, tohle je basa, kterou jsme získali od Hořovic. Víte, co to jsou Hořovice? To je fabrika na kytary, která tady byla, vyráběla Jolana Hořovice, vyráběla kytary za komunismu. To vy asi nevíte, co to je. To je tehdy, když se rock'n'roll nesměl hrát. A tam už asi tak, já nevím, v roce 57 nebo 60, abych nekecal, ale už koncem 50. let vyrobili první kytary. A tohle je basa Spector 6strunná s aktivní elektrikou, která se jmenuje, myslím, Euroline nebo něco takového. Řada Euro, je poměrně drahá. Díky tomu, že Hořovice se rozhodli s Milošem udělat nějakou spolupráci, tak jsme ji dostali za výrobní cenu. Na tuhletu basu vám Miloš může ukázat nějaké techniky, jestli něco chceš rovnou, nebo chceš si doladit ty basy, nebo co. Máš to? Či by si začal? Miloš studuje konzervatoř v Kroměříži na kontrabas. Teď jdeš do čtvrťáku, asi ne, typoval bych. Do čtvrťáku. Takže hraje i klasickou hudbu, studuje harmonii, melodii, všechny tyhle blbosti, které já jsem nestudoval, naštěstí. Takže hlavně si nedělejte hlavu z toho, jestli noty nebo ne. Muzika je o tom, že když to cítíte, když to máte rádi, hrajte to. Je úplně jedno, jak to hrajete, jestli máte noty, nemáte noty. Je fura lidí, kteří bez not, bez znalosti not udělali ve světě furu dobrý muziky. Samozřejmě je dobrý ty noty umět, je dobrý umět harmonie, melodie, všechny ty blbosti, ale když si vystačíte s tím, že jste dobří autoři a lidi mají ty písničky rádi, tak je to dobrý. Chceš něco k té base říct, Miloši? To je taky Hořovice, my v podstatě používáme veškerý těla a krky z Hořovic. Snad jedině ten precision je trošku jako jiná. Jinak všechno česká výroba. Jo, tak něco řekni, něco zahraj. Já si jdu umýt ruce, protože jsem si ani neumyl za tu dobu. No, ty už se tu tady veď, já jsem hned tady. Já se doleva a doleva. Díkec. Dobře, tak za sebe zdravím se. Jak se tady máte, dobrý? Jo, to vidím. Chtěl bych vám představit prvně svoje basy, veškeré vybavení a hned se pustíme do toho. Tady ta basa, která je právě nová, vyrobená asi tak dokončená před měsícem. Spolupracovali na něj firmy NBL Hořovice a kytarář Josef Weber, možná znáte někdo, je tady kousek od Čáslavy. A to je teď nepodstatný. Dřevo. Krk je z jasalo výběrového tělo, je starý asi 12 let, vysušený dobře. Krk z javoru pozlacený.